Speedboat Assassins. Ne, špatně. Speedboat Assassins je hra, kterou právě spustím na Amigu. Ani nevím, jestli půjde, protože spouštím ji teď úplně poprvé. Něco se děje. Děje se něco? Mimochodem, tohle je fráze z Asakra. Z různých telenovel, kde jediný, co říkají, je děje se něco, nebo stalo se něco. Tak tohle není dobrý, takže musíme ladit. Já to musím trošku přenastavit, což nebude vidět, ale nevadí. Takže, co tady máme? Máme tady nastaveno, že je to Amiga 1200, takže použijeme 5 kuly. A to nejdřív restartnu, pak načtu konfiguraci pro 500. Pak si tam vložím tuhle tu disketu. Pak to spustím. Tak. Uvidíme druhý pokus. Jo, tohle je poznání ošklivější okno. Tohle, co mám kolem kamery, to je krásný, amigácký. Ne pětikulařský, ale Amiga 600 a vejš. To se mi líbí. Ty starší se mi moc nelíbí. Ale musím uznat, že mají taky styl. A už to funguje. A sakra, jsou to lodě. Já jsem si to myslel. A je tam nějaká mina, takže to bude bouchat. Což napovídá i to hořící název. Mám to odmáčknout, nebo to něco dělá? Nic to nedělá. Jo, už to něco dělá. Je to na jedné disketě celá hra. Tak jsem zvědav. V životě jsem o tom ani neslyšel. Takže to napovídá, že to nebude úplně jedna z nejlepších her, ale kdo ví, i takový se najdou. O kterých není vůbec slyšet a jsou to přitom super hry. Takže to vůbec nic neznamená. A pak jsou samozřejmě opaky, kde jsou hrozný hry a všichni je vychvalujou jenom proto, že je všichni vychvalujou. Aha, doufám, že to nebude proti sobě, protože tady vypadá... Já si můžu něco... To ovládání je nějaký divný. Nějaký takový zabržděný. Nevím teda. No, takže já si to dám pro jednoho. Chci hrát na joysticku. No dobrý, tak to odstartuju. Já to neodstartuju. To není dobrý. A vypadá to, že to bude 3D. A z roku 1989. Sakra. No tohle je to zpomalený ovládání, protože já zmáčknu dolů. A nic. Tak musím zmáčknout a držet. Aby to popolezlo. Potom do stran. Stejným způsobem zmáčknu do strany. Nic. Držím. Změní se to. Dobrý. Tohle bychom měli, no. A teďka já chci zmáčknout. Tím se to asi má odstartovat. A nic. Takže jsem skončil. Co s tím teďka? Co si tady můžu ještě navolit? Jo, jaký joystick chci používat? Aha, to je všechno. Tak co když tady dáme třeba... No to je úplně k ničemu, jo? Když já to dám pro jednoho. No tak jako joystickem se to ovládá. A já to chci spustit tlačítkem. Hleda, že by mi to tlačítko nefungovalo, ale to nechápu, proč by nemělo fungovat. Zkusíme nějaký FK. Zkusíme Escape. No, tak to je blbý. Já mám takový pocit, že mi to tlačítko nefunguje. No, tohle
to, a když mi fungují směry, jak by mě mělo fungovat i tlačítko. Takže já musím zkusit nějakou taktiku. Takhle to bude u těch Amiga her, myslím si, častějiš. Co pak s tím uděláme? Zkusíme jít do ovládání. Tady si zkusím najít něco. Tady mám klávesnici. Klávesnici. Teď si chci otestovat, když máš můj kontrol. Tak ho to najde. Akorát, že já potřebuji, aby když máš můj kontrol. Aby to zmáčklo něco jiného. To znamená joystick. No tak tady budu chvíli laborovat, ono se to možná spustí samo. Takže ještě jednou kontrol. Si pak musím vypnout. A teď tady mám kontrol a ten si chci změnit na joystick. Nevím teda, proč to tam není. Joystick, tak. OK. A je to? No divný. Takže já to odmáčknu a mám tam tabulkový tězů, nebo nejlepších. Odmáčknu to a budu hrát. Přinese mě vrtulník. No, to jsou pěkný bomby, teda větší než celá loď. Respektive mini. Ještě to neovládám. Nebo jo. Nic to nedělá. A nebo že tohle bude za trest. No tak to teda nevím, moment. Takhle by to dál nešlo. Já to zkusím udělat nějak jinak. Tady si nastavím něco jiného. Tohle asi nebude moc dobrá hra na ovládání. Na pokořování nějakých rekordů. Ještě moment, tady bych si měl někde nastavit nějaké ovládání. Já jsem tam měl port 1, že jo? Uhum. Takže co když tam dám... Aha, jak jsem to asi resetnul, tak se mi to tady vynulovalo. To je vlastně pravda. Takže už vím, proč to vzniklo a teď už vím, jak to napravit. Takže já si tady dám kurzorový klávesy a pravý kontrol, co se mi nechce. Možná mi tam zůstane i tenhle kontrol, tak uvidíme. No, to stejně nejde. Tak ještě jinak, nebo počkat. Nejde. Nejde ovládat. Nejde to vypnout, nejde nic. Co to je za hru tohleto? No tak já nevím, co s tím. Tak ještě můžu zkusit jiný ovládání. Počkej, zkusím to do druhého portu joystickovýho, třeba je to tam napsaný v obráceně, takže ještě další možnost je tohle a teď. Teď už to musí jít, protože jestli to teď nepůjde, tak už teda opravdu, ale nevím. Jo, už to jde. Už jsem se zabil krásně hned na začátku, takže už je to paráda. No, player 1, ovladač. Joystick 1. Já jsem tam teďka nastavil joystick 2. A začalo to fungovat. Já ještě jsem se nezjistil, jestli mi funguje furt ten první. Kontrol funguje, takže to bude dobrý. Takže teďka. Teď už konečně, jak dlouho to řeším. A 10 minut, je pohodička. Asi to možná bylo zábavnější, než ta hra potom. To ještě zjistíme. Tady je vidět, že na začátku, když se tam ještě neobjevím, tak ta hra je plynulá. A potom už to přestává stíhat. Ježišmarja, to je nějaký hrozně citlivý. A jede se dopředu. Co to, kudy mám jet? Já jsem chtěl vyjet úplně pryč. To je nějaký úzký, ne? Ještě jsme potom mohli zkusit zrychlit tu Amigu. Trochu přidat výkonu, jestli to bude plynulejší, ale ono je to už takhle dost rychlý. Strašně citlivý to ovládání. Já můžu teda přidat. Zvednout to. Sakra, on na mě došák, ten minář. Já si tady asi ani nezapíšu.
No takže to tlačítko nepotřebuju k ničemu, tím jenom odmačkávám tady ty věci. Já si můžu klidně dát jednu ruku na volant a jet. Jednoručně. Tak zvednu jsem to na zadní. Má vůbec loď zadní? To se nejde, já sice žiju, ale to nejde. No to, co to je, tohle to? Já nikam nedojedu, kolik jsem vyjel bodů? Já jsem si nevšiml. High score je 1000. Jak mi tam přibývají průběžně? Ne, tam mám nula. Musím pomalinku, ale pak mi dojde čas zase, že jo? No, tohle jakž tak jde, ale teď tady někde se objeví taková hrozná, takový hrozný průsmyk. Se neobjeví, ono je to pokaždý jinak, anebo pokaždý jedu dál, když se zabiju. Hele, já jsem někam dojel. Co to je? Nějaký ropný plošiny, nebo co? V té rychlosti to nemůžu najít. Ale on mě jde vyzvednout, zachránit, onem, zachraň mě. On mě nezachránil. Já můžu střílet. To jsem ale nemohl předtím. Držet nemůžu, musím mačkat. Tak to se rozjedu. Tak já jedu rovně a mačkám. Vstávám body, asi to mám všechno sestřelovat. Mám takový pocit, nemám tady jenom tak někam dojet. Původně jsem myslel, že mám dojet někam k té soše svobody, ale tenhle mi asi něco doveze, když tady takhle oplenduje. Ne, když jsem střílel. No a teďka nemám střílení. Já jsem projel bombou. Přibrzdím, ať mi hezky dá střílení. Jo, on mi nasadil to dělo vepředu, ne? Já to teďka nemám na čas, tak proč já tady jezdím jako blázen? Co tady můžu nabírat body? No, kdyby mi aspoň řekli, co mám ničit. Tady jezdí nějaký auta po vodě, nevím, co to je. Tady nějaká věž. Loď. A mini. To je všechno. Takže když já pojedu úplně pomalinku, teďka jede po druhý tenhle, něco mi možná dá. Přes něj nevidím. Jo, dal mi nějaký rakety. A tohle vypadá líp. No, tak to tady začnu kosit. Když to nemám na čas, tak je to v pohodičce. Nemusím ani jet dopředu, jedu úplně pomalinku. Když jedu dopředu, tak mě to akorát ohrožuje. Taky nestačí držet, nestačí. Nebo jo? Ne. Ale možná zase, kdybych jel rychlejš, tak třeba by mi dávali větší skóre, ale to mě teďka nezajímá. Já hlavně, že žiju, určitě mám poslední život. Tak tenhle mi zase něco dá, tohle bylo docela dobrý, to bych si mohl nechat. Fuj, on mi dal zase tohleto. No nechci. A to tady budu jezdit takhle do nekonečna, nebo co? Jak to tady myslej? 8500 bodů. Kolik bylo na prvním místě? Nevím, jestli tam byly nuly nebo nějaký reálný skóre. No, dej mi zpátky ty rakety radši. No, tohle. Ale nic jiného tam není, jo, jenom tyhle dvě zbraně. No, takže já když to teda rozjedu, hele. Aha. Battleship mám zničit, bitevní loď, jo. Proč mi to zase sebrali, sakra? Já ji teda zničím, jestli nezničí ona mě, asi mě zničí. No jsem čtvrtý. Co to píše? M-I-R. Tak to už vypadalo líp. Tak nejhorší byl zatím ten začátek, kde se nedá pořádně vykličkovat. Nevím, co se stane, když mi dojde čas. No to asi možná někdy přijdem. Tady střely žádný nemám. No. Až to zjednu na zadní. No, to na mě došáhlo. Jsem chtěl zjistit, jestli tam bude ten průsmyk, takový ten, který nejde přejet. Ten by tam ještě měl být teď. Ne, to taky není ono. Že by to bylo po každý jiný, se mi nezdá. Že by to bylo generovaný. Tady to je nějaký zakroucený. A teď už by to mělo být. Tak člověk to chce rozpálit. Level 1 New York. 28 sekund na to mám. A neznamená to náhodou to, že až ty sekundy dojedou, takže z toho automaticky vyjedu. A nemusím vůbec spěchat. Radši zkusím to. Pojedu pomalinku. Já bych se tady stejně zabil, kdybych jel rychle.
Takže 9 sekund tady ještě budu přežívat a co se stane pak? Mě to prostě zabije, že jo? To už známe takovýhle triky. Tady je dokonce nějaký... nějaká křižovatka nebo co? Hele, nula. A co? A nic, jo. Ještě dojde čas a nic. A to rozjedu. Jo, teďka zabrzdím. Nevím, proč tady jde jak blázen. Shoot enemy towers. Aha, ono by to chtělo taky trošku číst. Oni po mně střílej. Jsem si ze začátku všiml, že tam něco letělo. Takže towery mám tady. A oni po mně střílej. Teď jsem si to všiml a teď se toho budu bát. To není dobrý. Vrtulníku, dej mi něco normálního než tady tyflus. Já jsem to trefil, takový ostrostřelec. No, vrtulník, dej to sem. Jo, takže pomalu tomu přicházím. Ne na chuť, ale na... Hle, já jsem to zabil, ani nevím jak. Ale zjišťuju, co tam mám dělat. A kdyby si to člověk čet. Že tady je takových informací na té obrazovce, že si to nemůžu stihnout ani přečíst. To mě málem dostalo, už jsem se viděl normálně tuhej, ale nějakým zázrakem jsem to přežil. Tak, všechno jsem sejmul, takže tady nemusím jezdit 3 hodiny jako minule. Když jsem nevěděl, co trefuju. A teďka on mě tady zkosí, že jo. Jak to, že naměli tady rakety tady odsaď, kde ona vůbec nebyla. Tak to takhle odstřílím. Zbezpečí, ne? Jestli mu to něco dělá. O tomu křížníku nebo bojový lodi, nebo co to je. No, lítá to k němu, ale jestli ho to zabijí, to teda nevím. Asi to čeknu. Zkusím to z druhé strany. Musím věřit, že jo. Můžu zastavit? Můžu jet i pomalinku. Jsem měl na plný kotel, ale teď to tam něco bouchlo. Nemám mu se střelit něco? Zase mu tam něco bouchlo, ale tohle to nebouchá. No bouchá, jenom to třeba nevidím. Jak se pohybuju. A když se nehejbu, tak ono to vybouchne, ale když se hejbu, tak to hlavně nevidím, kde to dopadne. No, možná za tím obrazem, když to nevybouchne, není vidět výbuch, tak to nic neudělá. Nedává mi to body 3300, a když teď něco trefím. Dává, aha. Tak podle toho poznám, jestli ho trefuju. 3-5. No, teď to vidím, že jo. 3-8, teď to nebouchlo a dostal jsem body. A teď ho to zaručeně trefilo a nic jsem nedostal. Takže musím vidět ty výbuchy určitě. A po něm. Paráda. Tak ta rychlost zase nevypadá, že by byla úplně taková malá. Je to sice cukatější, ale reaguje to rychle. Manchester, level 2. Co mám udělat? Ježíš, zase tohle. To ne. Mohli by mi vysvětlit, abych mohl pochopit, k čemu je tam ten čas. Protože to teda jako opravdu nevím. A kdyby nebyly ty takový, neměly takový dosah ty miny, by to ještě šlo, ale oni na mě šáhnou na takovou dálku. Kdyby mi tady dali zbraně, respektive kdyby mi je nesebrali, tak to tady pokosím a jedu si úplně v klidku, že jo, no asi čas nula. To rozjedu trošku, tady jako rovinka. Zabrzdím. Mi to nenapsalo, že je mám ničit. No. A zase jo, zase je mám ničit. Zase to samý. Sakra, jsem trefil to za ním. Dobrý. A doufám, že to nebude zase ta samá loď, že tam je něco novýho. Tohle vypadá furt stejně, jenom na pozadí máme nějakou jinou grafiku. Teď jsem vůbec nedával pozor, sakra. Tady vykecávám a málem to mohlo být osudný. Zrovna tak daleko. No, dej mi rakety. Co je? Teď jsem do něj pálil jako blázen. Ježíš, ono mě to zabilo.
Nespravedlnost v přímém přenosu. Takže jsem nahrál tak málo. Co to zase je? Proč mi tam leze furt to F? Teď F je úplně jinde. Tak znova. Chci vidět druhý obose. Jo, minule jsem měl hodně bodů, protože jsem tam jel jak pako a pořád jsem jenom střílel a všechno ničil. Nevěděl jsem, že mám ničit ty věže. Tohle bych chtěl někdy projet tak, aby mi zbyl čas, ale... To se mi asi nepovede. Radši bude lepší neplejtovat životama, který tady nikde nemám zobrazený, abych je náhodou neviděl. Pojedu takhle. Touhle akorátní rychlostí, to jsem se viděl po smrti teda, naštěstí to na mě nedošáhlo, ale určitě chyběl tak maximálně pixel. Já radši uhnu. Takže bude taková rovinka, ne? Ale bych to mohl trochu rozpálit. Ne, tady už ne, tady už ne. Jsem bezbranej, vrtulník potřebuju. No. Na věž, která mě tady zabíjí a zabila mě, ten blbec musí jít zrovna tam, kde já to potřebuju. No, co tady mám dělat, no? Všude lítají rakety, všude všechno jezdí, plave, nebo... Kde se ty rakety berou, sakra? Teď tam žádná věž není. Odkud to lítá? To střílejí ty všechny ostatní? Já myslel doteď, že tam jenom čekají na smrt. Asi jo, no. Au, tak moc zatáčet taky nesmím. Co já tady vlastně smím? Všichni střílíte, no, ještě se tomu nedokážu ani vyhnout. Říkám, že chci vidět druhýho hlavního. Co to tady, ani se už se nezapíšu. První pokus nejlepší, druhý pokus poloviční a další už nula. Takže teďka já zkusím dojet, protože už to umím, že jo? To pořádně rozjedu. Zkusím dojet prostě rychle, ať mi zbyde nějaký čas. Třeba za to něco dostanu. Horší je tenhle ten průskmyk, bych řekl. To zvednu na zadní, tady už bude jenom rovinka. Tak, 4 sekundy mi zbyly. A k čemu mi to je? K ničemu. Není to náhodou odpočet, kdy mi přiletí ten vrtulník? Ale nějaký bonus tam byl za něco. Jsem dostal si za ty zbylý 2 sekundy 2000 body. Něco takového jsem tam zahlít, no dobrý, no. Já jsem teda na začátku vůbec neviděl, že by tyhle ty mamlasové střílely. Jsem to měl o to lehčí, že jsem to neviděl. Teď to vidím a zabijí mě to. No, samý rakety všude. To mě teda zajímalo, jak jsem dlouho minule žil. Nebo v tom prvním pokusu. Jestli oni... Ale oni teďka už nestřílej. Teď už střílejí jenom ty věže. To jsem si trefil pěkně. No tak nejsem blázen, opravdu nestříleli. No nevím, jaký zákonitosti to tady má, když mi pošlou mě do boje bez zbraní. Všichni po mně střílejí. Pak když mám zbraně, už to trošku kosím, tak přestanou střílet. Tady je ta poslední věž, nebo já nevím, jestli je poslední, ale myslím si to, že tady, když tady dlouho není. Tady. Tady pokosím. No, nebyla poslední. Hele, tuhle zbraň nechci. Mně se líbí tato. Já to jdu kosit zase. Ještě další věž. Tak kde je nějaká... Něco tam bouchá v dálce. A vypadá, že jsem našel strategii. Takhle tady hodinu mačkat a budu mít nejvyšší skóre na světě. No, ale tu věž asi nenajdu, takže já musím jít nějak furt rovně, dokud se tam neobjeví a pak jí sejmout. A nebo si musím změnit ty zbraně, abych měl ty rakety. Ne, tamhle je. Tak teďka zničím battleship. Já měl bych ji zničit nějak rychlejš, ale no, když mi dají zrovna tohleto. No. Zase po mně střílejí tamhle úplně od někud jinut, než z té lodi. A nebo to je jenom nepřesná akce toho výstřelu. Že to nebouchlo, když to tam dolítlo. To je salva, to nemůžu projet.
Kolik mám bodů? 9-3. Když tam takhle nasázím, tak nic, viď. Pořád 9-3. No to si dělaj srandu. Zase je tam to F. Ale okamžitě teďka to jdu zjistit. M-I. H-M-F-I. Zajímavý. M-I-R. Když to napíšu rychlejš, tak to nějak nestíhá. No, takže já asi nezabiju ani prvního bossa, ale zabiju. Musím na to... Zatím se to furt učím, co a jak. Takže tady to, když projedu na plný pecky, dostanu za to akorát na konci body. Takže to vůbec nepotřebuju, ale zase nemusím se tady ploužit jak slimák. No, ale zabít se taky nemusím. Tohle je úplně trapný. To bych z toho úplně vymazal. O ničem je to. Nebo bych aspoň zmenšil ty kolize, aby to k něčemu bylo, abych se tady mohl vyhnout. Tady to jenom o to, abych se vyhnul nějakým neviditelným pixelům. No pak nebudu mít žádný život ani. A jediná odměna za to, že tam dojedu rychle, tak je, že budu mít body. No. Tedy i když bych jel na plný kotel, tak kolik jich tak můžu mít? 5000 vydělat? 6? A k čemu mi jsou body? Jenom abych byl v tabulce. Tak, to se roztachtím. Takže kolik dostanu bodů? 4, 3, 2, 1, 0. No bonus. Sestřelí mě věž. Ne, takže začíná mít takový pocit, že k tomu toho druhého hlavního neuvidím. Ale já ho chci aspoň vidět. Nedám pokoj, dokud se tam nedostanu. Takže dobře. Nemá smysl tady jezdit na plný kotel, takže proplížím se tímhle bez ztráty života. Tam se nenechám zabít na začátku. Musím chytit vrtulník. Pak přestanu střílet a pak už je to jednoduchý. A ta bitevní loď tam mě nijak neohrožuje, tam se ohrožuju sám dobrovolně. Když k ní lezu. Můžu zůstat mimo a pomalinku ji nějak zkoušet zabíjet, takže to by mělo jít. Tak tohle už můžu rozjet. Tak, tady zabrzdím. No, tady střílí, nevím co. Všechno tady bude střílet teďka. Oni mě zabijou. Tak teď mi to řekne, co mám dělat. A v tu chvíli oni přestali střílet, nebo ještě střílej? Už nestřílej, už jenom věže střílej. Prčic, tak to bylo... To byl nějaký cheat z mojí strany, že mě to nezabilo. To letělo přímo na mě. A tady mě zabíjejí věci, které na mě vůbec neletějí. Normálně. Ne. To bych radši ožil ten vrtulník, tak. Jako třeba nechápu, proč mi to tady nikde neukazuje životy. Díky tomu teda předpokládám, že ani žádný život nemůžu vydělat. Třeba za skóre a podobně. Tamhle je věž, ona už není. Taky by mi to mohlo psát počet těch věží, který mám sestřelit. Nechci další vrtulák. No, tohle zase mě skoro mělo zabít. Tohle by mě asi už zabilo, kdybych neskočil sem. No. Teďka jasně vidím, že to lítá z těch baráků a vůbec ne z té lodi. Nějaký bug? Ah. Ona je možná ta loď nějaká posunutá. Někam. Buď doleva nebo doprava o kousek. Občas mám pocit, že mě ty věci zabíjejí na dálku, kde ještě nejsou. Teď zase mám pocit, že ty rakety mě občas už měly zabít a nezabily. Ale už hoří, to minule nebylo vidět, protože jsem byl na druhé straně, tam asi nehoří. Hoří jenom vepředu, ale znova. To je pěkný. A už nestřílí. Tak,
Já jsem ještě neumřel, mám takový pocit. Takže teďka zase průjezd, je, ježišmarja, to bude se hrůza. Ale už vím, že nemusím nikam spěchat. To je jenom o body. Já chci vidět hlavně druhýho bose, doufám. Když tohle je úplně stejný, nevím teda, jestli i ten, i ta cesta, ty zatáčky, asi ne. Ale tak snad druhý boss nebude taky úplně stejný. To už by byla hra úplně o ničem. No, tohle tady asi nebylo v prvním průjezdu. Taková divná zatáčka. To už vypadá široce. Takže bych skoro i zrychlil, ale radši ne. Radši si počkám trošku. Lepší počkat, než úplně zbytečně přijít o život. Tak. Teďka to tady něco tady vystřelilo. Já se nemám jak bránit. Jsem úplně bezbraný. Mám si tady vyzvednout vrtulník, když všude jezdějí a střílejí nepřátelé. No, to jsem věděl, že mě zabije. Já jsem se bál k té věži na druhou stranu, protože no, mi to sebralo ještě zbraň. Aha, když umřu. No, dobrý, no. Co tady mám jako dělat? Já jsem bezbraný. Oni po mně střílejí všichni, nejenom ty věže teďka. Podvod. No, ty tanci, nebo... Doteď jsem nezjistil, co to je. Ale už asi teda nestřílej. Kam to až hází, ta věž? Přímo do mě. Teď to střílela obloukem daleko. No. Jak mám asi tenhle vrtulník vzít? Třeba takhle. No tak z jedné strany letějí tři bomby a z druhé strany jede loď, no. Tak to bude horší tohle. Čekal jsem, že bude problém jiný, ale to, že nebudu moc tam vůbec nic udělat, protože nemám zbraně a nemůžu sebrat vrtulník, to jsem teda nečekal. No takže tohle už je jednoduchý. Brzdím. Nesmím moc zatáčet, ale jenom jemně, protože ono to hned hrozně moc zatočí, to jsem viděl, že už nejde, ale kdybych pořádně zatočil, tak zase nabůdám na druhou stranu. Takže jeden život úplně trapně zkažený, tady to můžu zvednout na zadní. Nemůžu, já jsem ještě moc blízko a druhý život úplně trapně, takže teď to dohraju. Teď to můžu zvednout. Tak už mě nemůže nic ohrozit, kromě téhle zatáčky, takže znova. Jsem si jenom potřeboval ověřit, kolik mám životů, takže jsem teďka spočítal, že opravdu 3. 50 tisíc na první místo. Není možný. No. Tak tohle jsou dvě nevýhody této hry. Za prvý ten vrtulník tam půl hodiny mě tam snáší, než mě tam konečně snese, abych konečně hrál. Když to člověk hraje opakovaně, tak to akorát zdržuje a otravuje. Za druhý tenhle ten nesmysl, který je tady jenom kvůli bodům. A teď úplně to nejhorší budou ty bomby proti mně, když se nemůžu bránit. To vůbec teda nevím, jak mysleli. Co když pojedu naplno, prostě všechny prosvištím. Musím čekat a doufat, že mě nic nezabije, jako že mě to zabije. Zdá se mi, že to nemá logiku. Nevidím, co je přede mnou. Kdyby to tam třeba vysadil. A ono to tou vodou připlulo, já to jenom sebral, tak to pochopím. Ale tohleto, ten vrtulník, který ani nejde ke mně, já musím za ním. A je mu úplně jedno, že je tam zácpa. A já se nemám čím bránit. Čím to pročistit. No, nevím, jestli je dobrý tohleto se snažit o to brát, ale jsou to lepší střely. Ta věž je hrozně nebezpečná, ona rychle vystřelí a než stínu vůbec cokoliv zareagovat, tak je po mně. Já jsem se bál tam k ní jít.
tak do kropy takhle na dálku a pomalinku pojedu. Když přijede, nechci tě, vrtulníku. Tady by si vez život. Tak kde je nějaká ta věž? V dálce by mohla rovnou bouchnout tam, jak to kropím. A vůbec mě neohrožovat. Tady se prostě neobjevuje, takže tady budu hrát tak dlouho, dokud se hra uráčí, že tam tu věž dá. Což nevím, jestli se stane. A nejsou ty věže třeba jenom někde? No, konečně. Ta šla z toho zeleného pole. Příště pojedu na zelený pole. Tak no, tady lítají bomby úplně vodníků. A nebo lítají z toho města, ale oni se nehejbou. Oni lítají z toho města asi. A to lítají furt takhle divně z toho města. To je prostě nějaký buglí. 7400 mám. Tak trošku to tam ničím, jo? Ty bomby padají. No, rakety padají tamhle. A výbuch se objeví o metr úplně jinde. Nebo v tom měřítku asi o 10 metrů. Už hoří, teď začne hořet po druhý, teď přestane střílet a teď se potopí. Už nestřílí. Ha. Pošlu smrtelnou střelu. Tak teď. A jde ke dnu. No, tohle je hezký. Akorát, že ještě bych chtěl toho druhého bose. Jsem hrozně zvědavý na to, jestli tam bude opravdu nový boss. Podle mě bude. Když tady je nový město, tak tam bude jiný boss. Tam bude určitě ponorka. No, takže teďka tohle musím projet pomalu. Což se mi povede, ale pak mě tam zabijou ještě dřív, než seberu zbraně. No. Zkusím zase to rozjet, abych tam nebyl, nejezdil pomalinku. Třeba když jedu rychle, tak jsem horší cíl pro ty rakety. Když nevím, jenom taková zkušební kombinace, co to udělá. Logiku bych v tom nehledal. Trošku to rozjedu, ještě tady rovinka. Ale ne na max, jenom tak trošku. Ale se to zase zužuje trošku, ale rovně. No a teďka to rozpálím a budu se snažit tady přežít, dokud nepoletí vrtulník. Nevím, jestli to má nějaký smysl. Tak, zabrzdím. Tak, můžu je ničit. No, to vše přesně to letělo na mě, no. Je tam nepřekážel ten vrtulník. No, já jsem vybouch a nemám zase zbraň. A teď to dopadne úplně stejně. On než se sem douráčí, doletět. No, teďka všichni po mě budou střílet ještě. Já zkusím tuhle tu taktiku. Tak tuhle taktikou nic netrefuju, ale tady je věž, která to dostala. Tohle taky, a tady nějaký hezký prostředí, tady se mi líbí, tady to otevřený prostranství se mi stalo osudným. Už jsem to viděl dobře. Na širý moře jsem mohl zamířit. Proč tam dávají takovou grafiku, která mě láká a pak kvůli tomu chcípnu? Já vím, že to ani neplánujou, ale oni to úplně omylem takhle naplánujou. A já jim na to skočím. Tak znova. Zdá se, že na začátku, když nemám zbraně a jedu na plný kotel, tak oni s tím nepočítají a nezabijou mě. Takže to zkusím aplikovat i teď. A potom, až budu v té samé situaci, než jsem umřel, tak to udělám tak, že nebudu hledat nějaký prostředí, který se mi líbí. Ale budu hledat bezpečný prostředí. Jedu rovně. Vrtulník už jde. Zabrzdím. No, tady u věže. Takže to posunu dál, kde věž není. Ona mě dostane jiná věž. Ano. Takže zase nemám žádnou zbraň. Ono hned přiletí vrtulník znovu, když nemám zbraň. Tak, teď je začnu kosit tímhle mým způsobem. Někdo by mě měl přijít do rány, třeba věž. Hlavně přestanou střílet, no tohle mě zabije. Aha,
jak to tam sypala, dobrý, no. Tak vrtulníku pojď. Zase střílejí i tyhle ty nevinný. Tak, začnu to kosit a teďka už na to kašlu. Teď už to kosit nebudu. Teď už tady je věž. A mě zabije i bez toho, že tady budu dělat nějaký taktiky. A jak to, že mě nezabila? Se nechala normálně zabít. Já nevím. Tak, ještě by tady mohla být jedna věž. Dej mi ty lepší rakety, tak. Tamhle. Nějaká věž, tu zabiju teď. Tak, ještě to nestačilo, takže ještě jednu. Jenže už jsem umřel asi dvakrát, no to je úplně špatný. Teď zase budu půl hodiny čekat, než se tady objeví. Tamhle. Tak. Aspoň je štěstí, že když tu poslední věž se střelím, tak všichni i hned zmizejí s těma raketama, co letějí na mě. No, tady po mně střílí nevím co. Ona vlastně nemá moc velkou životnost. Takhle jde krásně oddělat. Akorát nesmím střílet moc šikmo, jenom tak lehce. No vlastně je to úplně jednoduché. Kdyby tam byl jenom tenhle boss a ty opičárny předtím ne, tak to bude zajímavější. Takže na tohle už vím, jak úplně krásně, ne hodně zatočit a vystřelit, ale jenom malinko a hodit takovou malou šikmou střelu. A je to v pohodě, no. Takže tohle by šlo, no. Ale tady bude problém. Hlavně na ty rakety od těch věží se nedá vůbec zareagovat. Většinou. Tak se budu zase ploužit. Úplně zbytečný zdržování hry. Úplně nejhorší je, když se ploužím a stejně mě to zabije. Takže zase trošku to poporozjedu. Je to jenom užší, ale v pohodě. Širší, ale v pohodě. Užší, ale v pohodě. Bude konec. Nebo ještě něco tady na mě vymyslej, to bude konec, to je konec. Takže já to rozjedu úplně na maximum. Ať mě nestíhají zaměřit, jenom se budu vyhejbat. Vrtulník takže zastavuju. Dělej, pro boha, nemůžu s tebou hnout. Ne, já tam nejdu. Já jsem viděl ty bomby. Širý moře, to není dobrý. Vrtulníku, tady jsem. No, kretén, kde byl. Nebože. Já vyplním všechny ty místa. Dole už jsou všechny vyplněné, kromě tamhle toho pátého, a to už je docela dobrý. Má to jednu nevýhodu, tahle hra. I když už vím, jak ten začátek, ten první level udělat, tak hrát ho pořád znova je strašně otravný. Tohle není zábavný, tenhle ten začátek. A nejde to urychlit, protože když to takhle rozjedu, tak umřu. Ta druhá věc, tam už se trošku hraje, no, ta druhá část, ale taky. Půl hodiny tam čekám na věž a pak přilítne a zabije mě, no. Tohle asi už můžu rozjet. Tak, tady nebudu brzdit. Jedu na plný kotel, teďka přiletí vrtulník, tak já zabrzdím. Musím ho chytit. Oni začnou střílet i ty ostatní proti mně. No, tamhle už zase věž. No, se mi oboje asi dostal. Teďka se mi to nějakým zázrakem povedlo. Tak tohle už jsem myslel, že po mně. No. Teďka už je to o jediný věci. Zastřelit tuhle tu věž. Zase myslel, že je po mně. Ještě, že to tak pomalu zatáčí, jinak bych zatočil přímo do té bomby. Teďka ještě dvě věže, jak mám takové zvyku, bych řekl, podle oka. Občas něco bouchne úplně na tom horizontu, ani nevím, co to bylo, takže nevím, jestli to byla věž. Aspoň si tady můžu nabrat body, no, kterými sice k ničemu nejsou, ale
hezká zábava. Kdybych mohl někdy dekodovat konečně, co to je. To auto, co jezdí po té, tohle je loď a za ním je nějaký, nevím, co to je, nějaký vznášedlo nebo co to je. Teď jsem trefil tu věž, ani jsem na ní nekoukal, ani jsem nevěděl, kde je. Tak, oblíbený boss, až na tyhle rakety vodníkuť. Tak, teďka moje taktika. Je zajímavý, že když to střelím moc daleko, já to ani... No teď jsem to střelil správně, já stejně 6000 bodů, stejně to nevybouchne. A nic si to neudělá, no tak já to prostě nechápu, tohleto. Proč jí to teďka nevraždí? Nic to nedělá. Prostě to nedělá nic. Co to rozhodlo, že tu loď nebudu trefovat. A ona mě jo. Tak doteď mě tenhle boss bavil a teďka už mě nebaví teda. Ale on stojí, se nehejbe. Tady bych ho mohl tak hezky naklepat. Mě to nic nedělá. To je prostě nějaký zabugovaný tohleto. On se zasek a nic. Nic ho nezabíjí. To není dobrý. Potkám ho tady z druhé strany. Bych řekl, že jo. No tak já ho nemůžu zabít. Já se k němu konečně dostanu, chci si užít tu nejzábavnější věc a on nejde zabít. Chceš to rozjedu víc nebo míň? Rozjedu to na málo. Aha, já musím být rozjetej na málo, jo. No to má vliv, já jsem ani nevěděl, že nějak rozjetej jsem, aha. No tak to jsem netušil, další věc. Jsem zbytečně zase umřel, ježiš, kolik věcí se tady ještě dozvím. No. Takže. Tím jsem si to celý zase pohnojil. A když teď nestratím žádný život, tak uvidím dalšího bose. Já chci vidět tu zaručeně, že je tam ponorka. Vsadím boty. Ještě by tam mohla být tak třeba vzducholoď. Já nevím teda, v jakém jsem roce. Asi ne v takovým, kde lítají vzducholodě, když mám takovouhle loď tryskovou. Tak, trošku to rozjedu. Takže by to mělo být rovinka furt. Jo, tady nebudu brzdit. Nic takového, dokud nepoletí vrtulák. Vrtulák už letí. Teď mě zabije akorát tato věž. Teď už mě nezabije, teď mě zabije něco jiného. Teď mě zabije věž. Rozjet, rozjet. Těch je tam strašně moc. No to nejde, tohleto. Přece to po mně nemůže nikdo chtít. Vrtulník. No. Tady je mina, co mám dělat? On mi to nedal. Já už jsem myslel, že mám rakety. Tak tam jdu do strany, střílím a já nic nemám. Tak to bude peklo. Nedám pokoj, dokud se nedostanu k druhému bosovi, kolik to hraju, 48 minut. Ne, prostě budu to hrát třeba 3 dny v kuse, dokud se tam nedostanu. A nic jiného mě nezajímá. Možná, kdyby to nebylo takhle cukatý. Kdyby to bylo tak cukatý, jak by to bylo akorát koukatelnější, ale hratelnější asi moc ne. No, to docela reaguje. Dobře. Bych to mohl rozjet. Bude to nějaká zatáčka. Řekl bych, že ne. Bych mohl dostat i nějaký bonus možná. Nemoh. Takže jedu jako blázen. Tady zabrzdím, zabije mě to. Nemusí zbraně, dobrý. Tak, jo, ještě tady střílím něco, co nechci, aby střílelo. Tam jsem poslal raketu na tu věž, ale už jsem neviděl, jestli to sejmulo. A koukat se tam nebudu zblízka.
Tamhle je věž. Nevím, jestli tam mám načuhovat. Načouhnul jsem, ale jenom malinko. Vždycky vidím, že je tam věž, když tam vylítnou rakety. Tak, tohle jsem dostal. No. A teďka ty poslední dvě věže, jak už to máme načasovaný, že jo? Když dostanu tyhle rakety, tak pak dvě věže. Jezdí strašně rychle tyhle ty vznášedla, nebo co to je? Vůbec je jim úplně jedno, že do mě nabouraj. Tak věže, dělejte. Tak zjistím, že ten vrtulník mi někdy donese i atomovku, ne? Já se mu vždycky vyhejbám, když už... Protože mi dá zase ty samý střely na začátek. Co jsem měl na začátku. Tak to sakra je. Nezdržujte. Stejně to... skončí dvěma způsobama, jedinýma možnýma, jo. Tě zabiju, nebo zabiju oni mě? No, hezky to tam vybuchuje, to se mi sice líbí. Támhle něco střílí, už to chcíplo, tak ještě jednu věž. Tohle jsem trošku zariskoval, že jsem ho nechal jet přímo proti mně. A, věž. Asi ji ale bojím. Dobrý. Takže teď já nesmím jet rychle, takže já jdu pomalu. Tak, teďka jí tam nasypu, co můžu. Co to dělám za kraviny? Hlavně, že jí chci zabíjet takhle rychle. Proč? Když je to úplně zbytečný, můžu jí zabíjet po jednom. Zbytečně jsem ztratil život. Zase nikam nejede, že jo, tak já tady můžu klidně takhle stát. Zabít jí takhle úplně krásně. Dobrovolně se zabiju, tohle už nestřílí vůbec, takže můžu jít klidně doprostřed a nasolit to tady. No 11800, no protože tam nechodily ty věže, já jsem zase kosil všechno, já jsem se překonal. Ale o to mi nejde, mě jde o to dostat se k druhému bossovi. A to nepočítám s tím, že je tam těch levelů X. Takže tohle to v klidu zpomalím. V klidu pro... Možná ta úplně pomalá rychlost není zase nejlepší. Tam potom bruslím. Nebo že takhle trapně tady v tom trapném úseku umřít. No jak jinak umřít v trapném úseku než trapně, ale nemusel bych umřít vůbec. Já jedu zase moc pomalinku. To je nebezpečný. To je nebezpečný, jet rychleji pomalu. Takže to je zase další věc, co jsem se naučil, tak už bude rovinka. Že i ježdění pomalu je nebezpečný. Musím je tak akorát. No a tady je to taktiku, že nejdřív jedu rychle a pak zabrzdím, to teda nevím, jestli je úplně nejlepší věc, no, protože... Takhle blízko jsem nikdy nebyl té věži. No, už mám střely. Jestli to k něčemu bude. Hele, oni už nestřílejí. Ale tyhle věže jsou tady po dvou, teď jsem jednu trefil. Žiju ještě? Nežiju. Jsou tam dvě, tak jak je mám asi zabít? Já se překonal. A jsem furt na čtvrtým. No, tak znova. Kdybych nedělal kraviny a nechcípnul úplně trapně u lodi, bylo to teď. Už jsem chcípnul tolikrát, že nevím kdy. A ještě potom tady v té už labině minový, tak jsem mohl mít ještě dva životy a jedna ta věž už byla tuhá. Jestli jsou tam pořád ve stejném rozestupu, jakože když jsou tam dvě a nezabiju je, tak jsou tam pořád dvě vedle sebe. Já jedu pomalu, je nebezpečný. Tak teď už by tam byla jenom jedna, ale jestli tam chodí náhodně nějak, tak by to bylo jedno. Teď už to můžu rozjet, ne?
Zase tady zkouším nějaký risky. No, jedu rovně. Tak, mám se čím bránit trošku. No se mám čím bránit, ale do mě najede loď. Už se zase nemám čím bránit. To zase střílejí všichni, já se dívám, odkud to lítá, kde je ta věž, a ona nikde. Teďka byla napravo, ale k ní se přibližovat už nebudu. Tady je. Tak. To schytala, zkusím... Tam byla hned druhá, to schytala. Nej to sem. Tak, tady je další. To už bylo všechno, jo. Nějaký rychlý. No. Tady zabrzdím. A jdu v klidu sejmout. Nebudu nikam pospíchat. Ještě furt jede. Někdy se zastaví. Možná za chvíli by se zastavila, nevím. Ale je mi to jedno teďka zase. Já už jsem dělal blbost teď, takže už je to jedno všechno. Tak trošku to rozjedu, aby to nebylo těžký. Tady budou ty zátočiny trošku. Tak, pak tam nastane ta rovinka. Mně přijde, že polovina z toho je taková rovinka. Nevím, kde začíná. Jestli už tady, zkusím to rozjet, si to pak ubrzdím. Jo, jste. No teď už stačí jet jenom rovně. No, teď to bude horší, teď budou asi ty dvoje věže. Co když zastavím teď? Tak oni vyjedou akorát u těch věží. Teď. A zase. Nevím, jak to mám udělat. Jsou tam tři rozprostření. A teďka zase nemám. Žádnou zbraň. Na takovou blízkost snad nebude teďka střílet. Takže žiju. No. Teďka potřebuji nějakou zničit. Tak. A jestli jsou pořád stejně rozprostřený, tak teďka tam vznikla... Nejsou. Vznikla díra. Ono to mě zabije. Ono mě to nezabilo. Já žiju. Zázrak. Musím doufat, že nějakou takovou věž trefím. Tamhle já jdu od ní pryč radši. Že ji trefím náhodou. Jsem bych potřeboval, tohle bych potřeboval. A tady věž vedle mě, takže teďka nebude vepředu hned. A tamhle. A tam radši nepůjdu. Budu se snažit to tady sejmout na náhodu. Když se něco objeví přede mnou a já to hned sejmu tamhle. No, když tam tak... Jo, trefil jsem ji. Koule tam letěla předtím, ta ji netrefila, nevím proč. Ale další už je sejmula. Dobrý, co to je? Battleship. Zase jo. Já chci ponorku. No aspoň je to ale jiná loď. Už hoří. Už nestřílí, jak si můžu prohlídnout. Vypadá docela menší. Jenom taková vyšší. No tak jako jsem zklamaný, já jsem čekal ponorku nebo něco jiného, a ne zase další loď. Aspoň jako je trošku jiná. No. No, teď bude úplně to samý a nakonec se stejně nedostanu Sydney a na konci bude zase jiná battleship. No, takže tohle už se nemusím snažit, protože tady už to nemůžu přežít. Mám určitě poslední život a... Ježišmarja, dlouhá úzká ulička do zatáčky. Tady bych to normálně rozjel, ale teďka radši ne. Jsem tady v ohrožení. Nevím, proč mi vždycky berou tu zbraň. Pak tady mám brázdit ty
vlny bez zbraně mezi všema ostatníma, který po mně metají rakety. Tak už to můžu rozjet, to vidím. Tak. Slyším vrtulník. A ho půl hodiny předem slyším. On se tam ještě ani neobjeví. Doufám, že to tady takhle rychle nepřiběhne. Tamhle je věž. Tak ji hned sejmu. Zabrzdím. Dobrý. Ale já žiju. Cítím naději, že bych se mohl dostat ještě k třetímu bossovi. Akorát, že teďka mám taktiku úplně opačnou. Když vidím věž, tak jdu pryč. Tamhle věž, tam mě zastřelí, protože tady chci rakety. Dobrý, vyšlo to. S tímhle už by to mohlo jít. Když takhle náhodou někde v dálce se střelím věže, budu mít na to štěstí, tak by to šlo. Když se tady nestane nějaká nepřístojnost. Zatím teda žádnou nevidím. Vrtulník nechci tamhle věž. Nechci k ní chodit. Radši jdu pryč. Oni když uvidí, že je nehledám, tak začnou hledat mě. Takový zákon schválnosti. Tím to teda nevypadá. Ale statisticky vzato, když tady budu takhle naslepo blbnout dost dlouho, tak jednou se to povede, že je trefím omylem. Taky se povede, že si omylem vemu jiný zbraně a pak už to bude mnohem horší. A radši se nedívám ani na skóre, protože je mi to jedno, ale bude vysoký. Asi jsem se překonal, ale tamhle věž, já zkusím takhle na dálku jí sejmout, dobrý. Tak zase battleship. Takže tady budu celou hru zabíjet jenom battleshipy. To už je asi jasný. Proč mě to hodilo sem? Kas. No tak moc jsem z ní neviděl, jenom že je zkažená. A přímo jsem vlítnul do té její rakety, nebo bomby, nebo střely, nebo co to bylo. Překonal jsem se, no. A myslím, že k téhle hře by to stačilo, protože nic moc nového tam neuvidíme. Dostal jsem se do třetího levelu a to znamená, že dál, kdybych šel, tak ty první dvě části budou pořád stejný a na konci bude akorát jiná loď. No. Tak co bych k tomu řekl? Jakási jako 3D hra. A když se to bude hrát pro dva hráče, to bude asi na střídačku, ještě to zkusím, že jo, jenom tak na ukázku, protože najednou v oba to by bylo maso. No jo, bliká player 1, že hraje jeden, až umře, tak hraje druhý. No, takže celá hra je o tom, že řídím loď a jedu po vodě. Teďka mě tam půl hodiny snáší ten vrtulník, což je strašně otravný. Jako ze začátku poprvé je to fajn, ale potom, když už člověk to chce projet a dostat se dál a musí projíždět ty úseky, který už dávno zná, už ho tam nic nepřekvapí, tak čeká, než ten vrtulník sleze dolů, položí ho tam a teď jede. Tady nemůže jet úplně pomalu, protože když jede úplně pomalu a zatáčí, tak ono to hrozně reaguje a snadno nabourá do té miny. Když jede zase rychle, jak to reaguje pomalejš, což je jako v pořádku. A pak zase nestihne uhnout té mině. Takže musím jít tak trošku na půl, anebo být šikovnej a jet rychlejš. Ten čas, co mi tady ubejhá, to je jenom kvůli tomu, abych na konci dostal, když to projedu dostatečně rychle tyhle miny, tak abych dostal body. Takže to je mi úplně k ničemu. No a ta hra je vlastně pořád stejná, pořád stejně dokola. Akorát na konci je vždycky jiná grafika té lodě, kterou mám zabít. To je vlastně celý. A cílem je projet tohle, ty miny, pak se postřílet všechny věže a pak zabít bosse. A pak se jede úplně to samý znova, akorát, že je to úplně stejný. No a blbý je, že já vždycky nemám zbraně, vždycky o ně přijdu. Když projedu, tady je nepotřebuji, když to projedu, tak pak všichni po mně střílejí, dokonce i nejenom ty věže, ale i asi ty ostatní, protože od někud tam lítají ty bomby, nebo rakety, nebo co to je. A já nemůžu nic dělat, já můžu jenom čekat, až tam přiletí vrtulník, který tam zase leze tak pomalinku dolů. Já musím čekat, teďka nemůžu rozstřelit ty nepřátele, co na mě jedou. Takže když tam není místo, tak ten vrtulník
nemůžu čapnout a vzít si z něj tu zbraň. A musím čekat na dalšího bez zbraně. Když umřu, tak taky zase nemám žádný zbraně. A musím čekat na vrtulník, což je hrozný. No a potom musím zabíjet ty věže, který střílejí všelijak. A hrozně rychle. A kolikrát si říkám, že už mě to muselo zabít a ono mě to netrefilo. A jindy zase mě to zabilo a myslel jsem si, že mě to netrefí. Nepřátelé do mě klidně najedou a zabijou se spolu se mnou. Těm je to jedno. A to je vlastně asi celá hra. Sice jsem ji nedohrál, ale podle mě víc toho nenabízí. A jediný smysl je nahrát vyšší skóre. No. Jenom kvůli tomu, abych na konci viděl jiný obrázek nějaký lodě. A celý mi to přijde takový nějaký zabagovaný, nevím, jestli je to emulátorem, nebo i v té hře to bylo, protože jak je vidět, jednak u těch kolizí jsou takový divný, buď moc citlivý, nebo málo, tak u toho bose vždycky, že ty rakety lítají divně prostě. Před lodí, nebo potom, nebo na začátku z toho města, úplně nechápu, jestli to tak má vůbec být, podle mě to je nějaký bug. A stejně tak, když u toho bose zrychlím, tak já se k němu nepřibližuju, což oboje je divný, ale cokoliv vystřelím, tak to sice krásně letí dopředu, ale tu loď to nezasáhne. Takže musím zbrzdit, jako zpomalit a pak jít teprve můžu zasáhnout a zničit. Stejně tak mi seberou ty dvě zbraně, které ve hře jsou, což jsou ty jednoduché rakety dopředu a potom dvojitý, ty kuličky, což jsou lepší. A když se dostanu k bossovi, tak mi ty kuličky seberou a dajme zase ty rakety. Což zase tolik nevadí, ten boss netrvá dlouho zabít, ale stejně no. Stejně tak, když mi ten vrtulník přináší tu zbraň, tak já nevím, co mi přináší, protože prostě jede a až si to vemu, tak zjistím, že to mám. Akorát, že oni jsou jenom dvě, zřejmě, takže se střídají. Jo. Když nemám nic, tak mám pořád potom jednoduchý mi přinese, jednoduchý rakety. Když mám jednoduchý, jak mi přinese dvojitý, a když mám dvojitý, jak mi přinese zase jednoduchý. A takhle se to střídá dokola. Co se týká grafiky, nevím, asi s tím nemám problém, asi v pohodě. Je vidět, že tu simulaci toho 3D jako prostoru ta pětistovka moc nezvládá, že ze začátku, jak tam ten vrtulník mě přináší, tak když tam je ještě toho na obrazovce málo, jak je to krásně plynulý a potom, až když je níž, tak a objeví se tam ta loď, tak se to začne cukat. Ale nespomalí se to, jenom to začne cukat. Takže pořád ty reakce na to jsou dobrý. Na to střílení nebo zatáčení a podobně. No, zvuky asi jinak v pohodě, no. Problém je, že to podle mě není dobrá hra. A nic nenabízí vlastně, že jo. Nabízí level, který je vždycky rozdělený na dva. První část je nuda, druhá část je taková frustrace docela. A trochu o náhodě. A zakončený je to lodí. A pak je to zase úplně to samý. Takže taková rychlovka, no. Takže to byla hra Speedboat Assassin. Assassin? Já myslel, že to bylo Assassin's. Že by to bylo špatně popsaný. Asi jo. Přišel jsem na chybu. Takže tady je to Speedboat Assassin. Jeden Assassin. Taky vypadá to, že to udělal jeden člověk. Grant Evans. No, zkusíme ještě té Amize třeba přidat nějaký výkon. Jen tak pro zajímavost, jestli by to přestalo cukat. Zkusíme to zkusit. Takže asi musím dát... To je zajímavý. Teď jsem to restartnul a ten joystick nastavený mi tam zůstal. Já nevím, jak jsem to minule spouštěl, možná nějak jinak. No, nevadí. Takže dáme si tam nejrychlejší emulaci, nejrychlejší pětistovku, jaký procesor zvládne. To se možná zabaguje, že to ani nepůjde spustit, tak uvidíme, co to udělá. Se mohl dát ještě zrychlit disketovku, protože on se to hrozně pomalu nahrává.
nevím, jestli teda tohle nebude celá tahle operace si nebude trvat díl, než když bych to nechal běžet normálně. A nevím, jestli jde taky zrychlit ta disketovka ještě takhle. Během toho. Tak teďka to nic nedělá. Vůbec nic. Teď to čeká. Já myslím, že to čeká, abych zmáčkne. No to zatím nevypadá. Buď se to vůbec nerozjede, anebo nevím. Počkat. Tam zkusím nastavit ještě to druhé ovládání. Kde to máme? Gameporty. Místo myši. Dáme taky kurzorový. Počkat, ono to nejde nastavit na oboje. Aha. Tak a zmáčknu. Ne. Tak já to hodím zpátky. A co když zmáčknu myš? Taky nic. Tak asi musím čekat prostě. Ale na to, že jsem pustil maximální rychlost, tak teda to nedělá nic. Teď se to minule taky zaseklo. Ale pak se to rozjelo. Tak ještě to uděláme jinak. Teď už se to nerozjede. Ale. Takže jiný pokus. Já tam hodím zpátky rychlost 500. Spustím to. A zkusím to urychlit tady. Já nevím, čím jsem to urychloval, sakra. Tak to nebudeme urychlovat. Uvidíme, jestli se to spustí samo. Možná jsem měl štěstí, že jsem si to vůbec pustil, protože teď už se to nespustí. Tak ještě jinak. Restartnu. Máme normální rychlost 500. Disketovku dáme normálně na normální rychlost. A spustím to, jako jsem to spustil poprvé. A až potom přepnu na tu maximální rychlost, až to bude spuštěný. Jestli to takhle zabere. Tak, tady funguje myš normálně, všechno v pohodě. Načítá to. Myslí to. Vesele to načítá. Bliká to power ledkou. Tak a teď to přestalo všechno dělat. Tady můžu zkusit zmáčknout. Zkusil jsem mačkat i klávesnici, mezerník. Já jsem zkoušel vlastně víc věcí, nevím. Teď už to něco začalo dělat. Tak. Zmáčk shift. Nevím zase, jestli to na to mělo vliv, anebo jestli to prostě samo začalo. Mezerník. Enter a Shift se mačkal, ale mezerník nic nedělal. Ale ono taky, člověk to může zmáčknout, on to může dělat něco až po chvíli, takže. A pořád to bliká tím powerem, tou ledkou. To je taková zlověstná věc, protože power vždycky zablikal v případě, že Amiga spadla. Nebo se chystala spadnout. Párkrát bliknulo, pak to spadlo. Takže teď to tady máme úplně stejně. A já dám tu maximální rychlost, uvidíme, jestli to nějak zareaguje. Jo, je to krásně plynulý teďka, ale taky to může být zrychlení, takže uvidíme, zkusíme to schválně. Jsem si tam nepřenastavil joystick, ale uvidíme. Ne, to je hezky plynulý, akorát, že je to zrychlený. Au. Teď už lítá ten vrtulník krásně rychle. No. Problém je v tom, že je to zřejmě zrychlený. Au. A nepřežiju ani ten první úsek. Tak já zkusím přežít ten první úsek. Je to o to ještě těžší, když je to takhle plynulý. Au. No ani to nepřežiju. Ale vypadá to hezky plynule. Ale to už neodpovídá rychlosti Amigy 500. Reálný. Možná, kdyby měl nějakou turbokartu, tak pak jo. Takže to byla hra Speedball. Speedball. Speedboat.
Assassin na Amize. A teďka je na čase vylosovat hru, která se bude hrát příště. Takže moment, já to tady přepnu, to znamená tohle. Takže tuhle můžu vymazat, odstranit řádek, dáme si platformy, vylosujeme, z jaký platformy to bude příště a PC Engine. To jsem ještě nevylosoval, takže si dáme PC Engine. Bude určitě nějaká střílečka, nějaká letadlovka. Tak a teďka vylosuju tři. Takže první. P47 Freedom Fighter. To znám z hracích automatů. Na hracích automatech je to mega pařba. A myslím, že jsem to hrál. No na PC Engine jsem hrál vlastně všechny. Protože jsem všechny přidával. Ale nijak dlouho. Já jsem to jenom spustil, udělal obrázek a to bylo všechno. Takže to by mohla být dobrá hra. A ještě dva náhradníky tam vemem. Sidearms, Hyperdyne, to je taky letadlovka. Taky nevím, ale nic moc. Jenom si pamatuju, že... A Outrun, to je závodní hra s kabrioletem, mám dojem. Tak jo, takže příště to bude P47 letadlovka. Už se těším.